právě Aikido cítím jako nesmírně kreativní. Aikido je práce s lidma, je to práce prostě v kolektivu, je to jak divadlo prostě, tam a na rytmus, výraz, tělesný výraz, to je divadlo, to je muzika, to je výtvarno. A to je v Aikidu všechno, pro mě. Proto do dneška mě to samozřejmě naplňuje, že vlastně to Aikido mě nahradilo všechny ty v úvozovkách profese, nebo to, co vypadalo, že se toho budu držet a že se tím budu živit. To je strašně důležité, že Aikido je o dobře provedeném útoku. Tori na to reaguje, je včas na správném místě, dostane se do situace, umožní mu další útok a řeší to. A po celou tu dobu je kontrola. V kterýkoliv technikách, který dělám, mám partnera neustále pod kontrolou. A on má pod kontrolou mě. Tady kontroluje, aby ho neudeřil. Tady je v pozici, kdy kontroluje, kdybych náhodou cokoliv udělal. Já ho mám pod kontrolou. Teď ho kontroluju až do tyhle chvíle. On už je ještě na zemi třeba něco udělat. Takže na zemi udělám osaj. Ale je to vzájemná kontrola. Já kontroluji jeho a on kontroluje mě. Když udělá chybu, když prostě udělám chybu, tak jsem skončil. Tady ho nekontroluju. Tady mě sundá a sundá mě i druhou rukou. On mě vlastně tady kontroluje. A manipuluje se. Útok je někde úplně jinde. Tady není. To není útok. Jo? On v podstatě mě, tady mě má pod kontrolou, může mě strčit, může mě přitáhnout a pracuje se mnou. A já kontroluju jeho. Když mě pustí, tak ji koupí. Přestal mě kontrolovat. Když mě drží, tak je furt pod kontrolou. Jo, takže to je furt vlastně celá, ta je založená, že v každé chvíli ty dva partneři nebo útočník, obránce nebo jak chceš, uketory, komunikujou a v každé chvíli je tam kontrola. To je jeden z důležitých věcí v Aikidu. Říkám, že Aikido je běh na dlouhou trať, protože ti přijdou lidi, kteří si myslí, že se tady jdou učit sebeobranu a za půl roku prostě někam odejdou. Tak si říkám, ne, Aikido je vlastně dlouhodobá záležitost, opakování. Sice vám věci vysvětlím, že jsme Evropani, ale důležitý je koukat se, napodobovat a věřit tomu, že ty učitelé, kteří vám to ukazují, vědí, co dělají. A informace dojdou postupně. A postupně se srovná to, co je vlastně ideálem Aikido. Ai znamená harmonii, spojení, lásku. Jo, ty japonský výrazy se dají všelijak. Jo, ale řekněme harmonie. Ki, energie, o to se špatně mluví, ale je psychická energie, nebo duševní, a je fyzická energie. A ty by se měly srovnat. Jo? A do je představa nekonečního studia, cesty, která nikdy nekončí. Jo? Nikdy není konec, není to slepá cesta. Jo? To je down by law, jo? Tom Waits, a jak se jmenuje ten italský herec? Benigni. Benigni, jak utečou, že jo, a teď jdou a teď je tam rozcestí a každá cesta vede jinam. A teď to tam vidíš, jak to jde někam, tak se někde vydám a na konci se možná spojím. To je jako když začne někde malý potůček, pak je z něj řeka, pak je z něj veletok a skončí v moři a furt je to voda, jo. A je to ten nekonečný proces a to je do. Takže Aikido je vlastně neustálý studium, ve kterým harmonizuješ tělo a duši, aby si byl lepším člověkem. A to je ideál do. Nedosažitelný. Ale bez ideálu člověk nemůže žít, že má nějaký cíl a říká si, no jednou bych to mohl třeba pochopit, jo. Možná někdy, v druhém životě. Jako systém je Aikido umění, kreativní a když v něm seš dlouho, tak se v něm najdeš jako člověk. A to je to, co je vlastně cílem toho, co děláme.
Není to, že někdo prostě se popere na ulici a někomu dokáže, že umí sebeobranu, ale když to dělá dlouhodobě, tak jako by ho to zlepšilo. Naučilo ho to komunikovat líp s lidma, reagovat, no a to je o životě. Ale proč to vlastně dělám, když se v životě nepoperu? Proč? Nikdy nedostanu medaily, nějaký černý pásek. No, nic neznamená. A dělám to pořád, protože tím jsem, to je ta představa do cesty a směřování k nějakému ideálu. Jo? Porozumět sám sobě, zharmonizovat hlavu a tělo, být schopný komunikovat s lidma, že aikido je o komunikaci, je o tom, položí ti někdo otázku tím, že dobře zaútočí a ty mu odpovíš. Bez dobrý otázky není dobrá odpověď. To je v životě stejný. Takže je to o komunikaci. No a to jsou všechno vlastně modely, které aspoň já teda v aikidu vidím. Jak je mnohostranný, tak v tom někdo může vidět jenom sebeobranu, někdo v tom může vidět fyzický, to sportovní vyžití, jo, mnoho stránek.